Zdar lidi, já vás tam u mýho prvního shortu a dnešním shortu jdeme rozdat tady toho Sprite, který víte u mě na zádech. Jdeme ho dát prostě random týpkovi. OK lidi, teď tady běžím a mám tady dva týpky, co tady spolu fajtí, tak se mi podíváme a ten, co vyhraje, tomu to nabídneme. OK, nějaký, no dobrý, to je dead. No pojď sem kámo, dělej, konino. Pojď sem, koukám to pro tebe Sprita, zlatýho, švískote. Kámo, hluchej. Halo, bro, pojď si pro něj. Kámo, žít pro něj? Jau? Co mu je? Kámo, tak víš co, ty koně, no ty nechceš, tak ty máš. Dobro, choď, ty hajzle. Jinak lidi, kdybyste chtěli tak jako zlatýho Sprita, asi jedno jakýho, mám skoro všechny, tak napište do komentářů, já vám to tradenu a potřebuji ale jedinýho 0 pointa Sprita, takže mi napište do komentářů. Lidi, mám tady dalšího týpka. Kámo, pojď si pro Sprita, hele, čau. Bro, pojď si pro Sprita, dělej tady, kámo, koukej zlatýho. Kámo, nedělej, zlatý Sprite, koukej. Co šutíš? A, kámo, ne, nechte mě, já chci Sprita, ne, nechte mě, dobrý den. Ne, kámo, tak aspoň kdo vyhraje, kámo, kdo se vezme. Buď to ten, já nevím, jak se jmenuje, nějaký Hack Killer, nebo Martin McFly, kdo vyhraje aspoň. Dělej. OK, ty koně, dějte. Ano, nic, kámo, vyhrál to Martin McFly. Má ho tam dole, jo, takže lidi víte, úspěšně jsem dal Sprita, takže lidi dávajte like, odběr a ať můžeme streamovat, takže čau.